Zapl jsem to, jo? Dobrá. Čeká nás sebevražedná mise, aneb vítejte na cestě na Jižní Moravu. Ty lidi, já vás vítám v dnešním vlogu. Oprava lakatuše 2.0. Ani kolo ne, ani očko ne nasáhne. 20 minut za náma. Vypustí mi to kanálu, ty vole. Fakt nechutné. Netřískej s tím, to stačí. Přísknout, vole. A ne příběh o tom, jak jsme zastavili 10 km po odjezdu, protože Barča měla v zadním kole o atmosféru méně než měla. Stojíme u nějakého kanálu, smrdí to teď hovno. Barča měla se zumít. Všichni řekli, že je to Adam, jenom ty ne. Ale já jsem to nebyl. Rychle jak svíně, kamo. Jedem! Řídíme asi půl hodiny a Barča už zase trolí nás všechny. Tady je Eva, poprvé ve vlogu. Adam, Adam. Emo, jak jede Adam? Adam nejede, Adam tu jenom přiváží. Ještě, že si to navíhne, ještě, že na navigátora. Bomba. Krištofe, jakého máme my navigátora? Vole, ale tak jako střílili jsme to přes ty 4 pruhy a dojel. Je jako navigátora, pak ještě jako že řídit, jo? Když někdo prostě pírá, tak vezme to přes dvojitý pruh, přes 4 pruhy do protisměru, že? O, lepší než ty 2 kilometry kvůli toho navigátora. To jsme my dva. Třeba kdyby řídila Aděv. Tak to bychom furt měli stejně blbého navigátora. To je to blbý člověk. Ne, že se to zamíchá. Já se chci napít jenom. To je to všechno. Hej, tak napijem se, že? Napijem. Ale je to strašně dobré. Jsem tu v autě s Aděvou. Cesta byla dobrá, hledáme víno. Aďa upekla muffiny, jsou výborné. Ale lepší mi ti vrabce v hrsti, nežli muffin na střeše. Vaše auta. Jak se ti jelo, Ondro? Jo, mi se jede dobře. A jde mi horko. Právě proto se mi zatím jede dobře. Adelko, jak se ti jede? Nejlépe. Jo? Neřídila bys radši třeba, nebo nenavigovala lépe? Třeba? Pohodě. Fakt? No navigovat by možná navigovala lépe. No, takže jsme na Moravě. My byli i předtím, my jsme z Moravy vyjeli na Moravu. Já jsem maturovala ze Zosové, ne ze země, ty prostě už jsme tam, kde jsme měli být. Krištofe! Tady. Čo? Čo, tam je teď krev toho místa? Pojď se mnou. Dobro, tak.
Zdrav do videa. Čau. Zdravím do videa. Davida. Davida? Aha. Davida. Čau Davida. To na mě, než stříknu já na vás. Kristofe, usměj se. Přidal se k nám nový účastník, je to Barča bez make-upu. Adam se jako jediný člověk čistí zuby. Řadně. Šikovka. MVP večera. Martin. Tady ho přiblížíme, mám ho. Protože zebil se jako první. Přistížen. Kurva. Aha, tam jsou asi dva nebo tři balíčky. Ale je to lepší. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shot you down. Bang, bang, you hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, I used to shoot you down. Takže máme tady randičko s Emou. Adam šel pryč, tak... Až tu není, už odjel. Až tu není, tak je to na nás. Emo, co jsi vůbec dala? Špagety. Špagety? Takové dlouhé, tenké. Tak já. Vašku, co jsi dal? Hračky. Boxy. Jelikož Ema už tady nemá Adama, tak jediný, kdo může to jídat po Emě, jsem já. Takže jí věřím, že jí brzo dojde místo v žaludku. O! Parča prej platí. Co? Že prej platíš. About your baby and you smell so sweet like fresh picked daisies. Call me Your heart's so tasty. Tam do toho dej takovou, já jsem Martin chtěl natáčet, ať ho, ať vidí, jak vyleze z vody, ale dal jsem tam tebe, ať je to docela zajímavé. Tak co Ema, jak jsi si užila dnešní víno? Že? Pěkně jsme si to užili spolu. Jdeme si nakoupit nějaké
srandy. Papání. Adama, papát. Protože Adama se mnou. Pojď se, jak ho to těší. Pojďte, jak jsem dal Emě dneska zabrat. Ajde, už máme A dokonce tady má Barča i co cucat. Ukaž se na kameru, jak ti to jde. Dáš mi taky blíznout, prosím? Co? He should be a girl. Přežili jsme do dne třetího. Jeden třetí. Myslím, že jo. A jdem na Pavlov. Pojďte s náma. Vašku, co nám přijelo? Samozřejmě. Kurvičky tam. Nechci se třeba pozvat na bazén? Pozvej klidně na hotel. Co máš na triku? Jsem vítěz Zlatého kachlána 2021. Jsi borec, Vašku. Já jsem taky zvykla na ty pochody, tam v pešky. Tam nahoru jdem, že jo, Vašku? No, jo. Pěkný? Ty bláho. Jsem úraz. No tak, čauky, vyšli jsme na kopec Pavu. Už nám zbývá jenom kousek po hřebenu, ale vidíte, že jsme tu jenom s Váškem. To je proto, že Julči se stal úraz, ona chytila zápal kosti od blbosti. A teďkom se loudají nahoru akorát. My jsme dali tempíčko. Takže, ano, ano, dali jsme tempíčko, ať máme kroužky. A nikoho to nezajímá. Maximálně Krištof je třetí, ale lepší třetí místo než zápal kosti od blbosti. No, tak. Tak asi pokračujeme a ozvem se na hradě. Pokračujeme dál a řekneme si potom, kdo prohrál. Možná ještě stojí za hřích si ukázat tenhle ten výhled. A za Váškem už se nachází ten cíl našeho výletu. Ale abychom si dokázali, že nejsme toho materiálního typu, tak cílem naší výpravy může být i společná cesta. Je to tak, cesta je cíl. I cesta může být cíl. Každý má jiné hodnoty, že? Zde stojíte. Juče už se nám vylečila. Zápal kosti od blbosti, ne? Kde jsme? Juče nám to poví. Jsme na Pražském hradě. A co? Valštejnský palác. A co chcete vidět? Dukovany. Dukovany, že? Budeš nám je ukázat? Není prst tam, někde jsou Dukovany. Jo, ostříme na prst. Tam. Ano.
Takže tímto zdravíme Danu Drábovou. I když bude prezidentka, tak ji pořád budeme mít rádi. Ty hlavně opatrně. Výlet v Pavlově jsme zakončili s nanukama. Byly dobrý. Byly dobrý? Ale tady jako čepujou. Fakt velkou. Jako nadprůměrný. Jakože... To je nadprůměrný. Highlight výpravy. Opravdu už nevím ani kolika týden je. Ztrácí se nám pojem o čase, ale pořád žije. A Adam je pořád stále víc a víc sexy. Tohle z té trybice jsem toužil dlouho. Děcka, co hrajete? A začíná každý svůj koncert slovy: ahoj, my jsme z Hans Pauky. Jojo Band, Tata Boys nebo Ready Kid. Šonka. Fakt? Ty pičo. No, co stal vítězem série mezinárodních závodů v akrobatickém létání Red Bull Air Race, náš pilot. Petr Tuček, Martin Stáhlík, Martin Šonka. Ke kterému útvaru se podoba půdorys kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře? Jak se nazývá lehký dvoukolový vozík, na kterém sedí jezdec při dostihovém závodě klusáku? Za A Sulka, za B Strávila, za C Zajíta, tak pojď. Ty pičo. Vedení míčku do hry v baseballu, za A vhoz, za B přehoz, za C, jdi do piče! Dalšího dne, tak Martinův nápad byl, ať nám dnešní oběd rozerve prdel, proto dělají tacos. No, je to.
dlouho jsme nic nenatáčeli, takže Kristofe, takhle. A to je pak. Dobré, ne? Bylo to krásný. Emo, koho zbalíš dneska? Dneska? Aha. To by už měla, nevím, Martina, co? Poluješ mi to, lásko? No. Už to není pro ní láska. Seranda skončila. Jsem to já. Vamos!